Víte, že had jí jen 30 jídel ročně? Víte, že přibližně 75% vašeho trusu tvoří voda? Víte, že abyste zjistili, jak něco chutná, musíte dokázat rozpustit vaše slina? Víte, že na líznutí lízátka je potřeba průměrně 142,18 líznutí? Víte, že jádro jablek obsahuje stopy kyanidu? Víte, že Island je největší konzument Coca-Coly? Víte, že dospělé tělo vytvoří 300 miliard nových buněk denně? Víte, že na každém čtverečním centimetru vašeho těla je asi 5 milionů bakterií? Víte, že kdybyste se celý život neholili, vousy by měly průměrně délku 9 metrů? Víte, že neurony během života rostou? Takže není pravda, že jenom odumírají. Víte, že vnitřní stěny žaludku se obnovují každé 3 dny? Víte, že jediný savec, který umí létat, je netopír? Víte, že každý člověk má jedinečnou vůni s výjimkou jednovaječných dvojčat? Víte, že kočky žijí s lidmi pouhých 7000 let? Víte, že na vykonání jednoho kroku je potřeba 200 různých svalů? Víte, že vir kašlete po místnosti rychlostí 100 km v hodině? Víte, že lidské rty mají načervenalou barvu kvůli koncentraci malých kapilár těsně pod kůží? Víte, že zuby začnou růst 6 měsíců před porodem? Víte, že podle astronautů vesmír voní smaženým řízkem, horkým kovem a kouřem ze svařování? Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mu like a napište komentář. A pokud už to nemůžete vydržet, tak se podívejte na další díly Víte, že.